Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus, vítejte u dalšího videa a tentokrát to zase není z mého města, říše a impéria. Dnes budeme vařit, Já jsem se rozhodl, že tady společně s vámi připravím takovou pravou, takovou, jak se říká hezky česky, echt hospodskou tatarskou omáčku. Samozřejmě na internetu najdete miliony receptů na zaručeně domácí hospodské tatarky, tak tohle to bude miliontý první recept. Schválně, když tak napište dolů do komentářů, co si o tom myslíte, protože samozřejmě těch receptů je spoustu, třeba máte nějaký svůj oblíbený, tak já vám ukážu svůj oblíbený. Co budeme potřebovat? Tak, budeme potřebovat cibuli, já tady mám přibližně půlku takové středně velké cibulky, potom budeme potřebovat samozřejmě kyselou okurku, já tady mám takhle mrňavé okurčičky, když se podíváte, je to zhruba velikostí jedna taková zase střední kyselá okurka, když si myslím, že nespotřebujeme všechno. Potom budeme potřebovat samozřejmě majonézu, majolku chcete-li. Tohleto je majolka, kde není zase až tak úplná darda vajec. Já se přiznám, že nemám rád, když je tam třeba 9-10% vajec. Já z toho pak už ty vajíčka cítím a už to mám pocit, že to lehce tluče tu chuť, takže tohle je asi 6%. Pak budeme potřebovat zhruba lžičku plnotučné hořčice a pochopitelně na dochucení sůl a pepř. Takže to jsou ty hlavní ingredience, se kterými budeme pracovat. Ta samotná příprava té echt hospodské tatarky je velmi jednoduchá. Pustíme se do toho, já se tam zatím trochu stranou a budu si sem ty ingredience volat až ve chvíli, kdy přijde jejich čas. Já dělám jednu věc a to je zase možná jedna ze záležitostí, se kterou nebudete třeba souhlasit. Já to totiž strouhám všechno. Prostě proto, že já mám rád, že je to tam ty ingredience, rozumějte tady ta okurka a ta cibule najemno. Někdo to seká na malé kousky nebo krájí na malé kousky, někomu naopak nevadí větší kousky. Já tedy osobně preferu to nastrouhat najemno, nastruhadlo, takže se do toho pustíme, takže začneme těmi okurkami. Tak samozřejmě lépe se strouhají ty okurky větší, já jsem tady zvolil tyhle ty malinký okurčátka. Tak, ještě třetí dále. A dáme ještě jednu, takže jedna mi zbyde. Důležité, aby ta chuť těch okurek nepřetloukla ten zbytek, ale ono, upřímně řečeno, to samé platí o té cibulce. Tak, takže okurky bychom asi měli, je toho zhruba takováhle hromádka na těch 100 gramů tatarky přibližně. Půjdeme dál. Tak, jako další tady máme cibulku a podíváme se na to, nakrájíme nebo nastruháme ji zase najemno. Tak, pokud se ptáte, proč jsem sem dal tuhletu cucku, to je namočená kuchyňská utěrka, tak já nevím, jestli znáte ten for, ale když dáte do blízkosti toho, kde krájíte, nebo v mém případě tedy strouháte cibuli, právě takhle navlhčenou kuchyňskou utěrku, tak pak z toho neslzíte. Nikdo mi nikdy nevysvětlil, jak je to možný, jaká chemická nejspíš asi reakce tam probíhá, ale prostě je to osvědčené, takže třeba si vzpomenete nebo si z tohohle videa aspoň odnesete tu informaci, že když se na tu pracovní plochu nebo na to místo, kde zkrátka dobře v mém případě strouháte cibuli, dáte opravdu kus navlhčené kuchyňské utěrky, tak fakt neuroníte ani slzu. Což se hodí. Tak. Hmm.
cibulku máme, ona teda asi zůstala z větší části na zadní straně toho struhadla, ale to vůbec nevadí, takže si ji tam takhle stáhneme zpátky. Tak a možná ještě trošku roztrouhám i tyhle ty zbytky, co mi v prvním kole nešly, protože mám takový nejasný tušení, že tam ty cibule bude málo. Samozřejmě všechno to je potom o zkušenosti a o vašich chuťových preferencích. Tak, skutečně jsem neuronil ani slzu, přátelé. No, já si myslím, že takhle mohu stačit. Takže v podstatě máme hotový základ. A jdeme dál, čili přibližně ta lžička té hostice. Možná bych s ním byl opatrný, protože ta hostice je samozřejmě stejná jako ty ostatní ingredience dost aromatická a když ji tam dáte opravdu hodně, tak by se mohlo stát, že přetluče chuť toho ostatního, takže já si ještě trochu nechám v záloze. Tak, potom samozřejmě pepřík, když možná nejdřív jsme tam mohli dát tu majonézu. Trošku soli, s tou bych to nepřeháněl. No a potom samozřejmě ten základní pojící prvek, což je tedy ta majolka. Já tady mám 100 gramové balení. Takže takhle je všechno pohromadě, ta základní směs, no a teď nám nezbývá nic jiného, než to smíchat, namíchat, protože jinak by to nešlo, to bude asi ten pravý balzám pro vaše uši a pro mikrofon mé kamery, takže já to možná trochu stlumím. Tak. Míchat samozřejmě můžeme lžičkou, nebo lžící, nebo vidličkou, to už je podle vašich zase zvyklostí. Já teda se přiznám, že za normálních podmínek to dělám v misce, tu tatárku. Teď jsem zvolil tenhle ten čtvercový talíř, prostě, aby to bylo lépe vidět na tom videu. Takže v té mističce se to možná dělá lépe, a nebo určitě se to dělá líp, a pochopitelně taky v neposlední řadě se to z ní lépe servíruje. Takže já to potom do nějakého toho talířku dám. Tak, nezbývá než trošku ochutnat. Já myslím, že super. Takže ještě malinko promíchám. Teď mi tam asi něco káplo z té kuchyňské utěrky, ale to snad nevadí, to byla jenom voda. Samozřejmě, pokud byste měli pocit, že v tuhle chvíli je tam něčeho hodně, nebo případně něčeho málo, když je tam něčeho málo, to je to ta lepší varianta, tak prostě přidáte okurku, nebo přidáte cibulku, nebo přidáte hořčici. Pokud tam něčeho hodně, no, tak to musíte toho přidat víc, aby se to vzájemně mezi sebou protlouklo. Tak, přátelé, já si myslím, že v zásadě máme připraveno a teď udělám tedy jenom to, že to přeleju do nějaké mističky, ve které to takzvaně dozraje. Tak, mám tady takovouhle ideální skleněnou mističku, ve které to potom budu i servírovat. No, to teče samo, podívejte se. To je teda upřímně řečeno asi spíš tím, že ta majonéza má menší obsah vajíček, tak možná i proto je trochu tekutější. Tak, no a v zásadě máme hotovo.
Teď vřele doporučuji tu vyrobenou tatarku něčím překrýt, například potravinářskou folií, a dát to minimálně na 2 hodiny do ledničky, aby se ty chutě spojily. No a my se samozřejmě časozběrným střihem přeneseme do míst, kdy ta tatarka už bude připravená a budeme ji podávat. No a co jiného by se mělo podávat k tatarce, když ne mimo jiné hranolky, takže i to si ukážeme. Pojďme na to. Bylo pár hodin a můžeme se podívat na výsledný efekt, takže tatarka vypadá takhle. Velmi vřele doporučuji před jídlem dát na třeba i půl hodinky ven, aby získala nějakou příjemnou teplotu, aby nebyla strašně ledová. No a tady máme důvod, proč jsme tu tatarku vytvářeli. Máme tady hromádku hranolek, takže já možná je nasypu na talíř. Tohle nejsou žádné extra domácí hranolky, hele, jedna už mi tam spadla. To je normální kupovaná konfekce, ale to asi vůbec nevadí. Tak, já ty hranolky asi rovnou osolím, protože solené nebyly. No a můžeme ochutnat. Takže samozřejmě hranolka se vezme, namočí se do tatarky. Helejte, konzistence si myslím, že velmi, velmi dobrá, ochutnáme. No, to je věc. Moc dobrý. Doporučuju. Takže, povedlo se. Takže pokud si uděláte tuhletu pravou hospodskou tatarku podle návodu Lorda Pauluse, budu rád, když dolů do komentářů napíšete nějaké vaše názory nebo postřehy. No a určitě budu rád, když taky připíšete, jestli se vám líbí i takovéhle, řekněme, vařící videa, protože nápady jsou i z tohoto směru. No a bude to všechno, takže děkuji, že jste se dívali. Loučí se s vámi Lord Paulus s hospodskou tatarkou, s hranolkami. Přeju dobrou chuť a mějte se hezky.